Se bavil, poněvadž se známe delší dobu s muzikářem, s právníkem a myslím, že se bavili i s Ištvánem ohledně toho, jak Lidovky napsali tehdy, jak se na něj vyrábělo to kompro. On je přesvědčen, že ten Holub a tyhle spolupracovali s Pokorným a de facto ho obalamutili, poněvadž mu slibovali nějaký ten trestní spis, k tomu nedošlo, takže já scháním teda veškerý ty záznamy z ÚOZ-u ohledně vyšetřování té Berety. Tak už se ke mně dostal. Už jsem sehnal výslechy jednotlivých lidí. Tohle to se týká Brunclíka, tak jako je to výborný. Jsou tam popisy, jak byl ustanovený Bílek, co udělal Murín pro to, aby byl ustanovený, jak to všechno bylo z popudu Langera a podobně. Takže to jsou docela dobré věci, takže jsem se chtěl zeptat, jestli tohle, já jsem to zatím v novinách radši s nikým nerozebíral, jo, protože jsou to velice citlivé věci. Tohle jsem si jenom věděl, to je, co je důležitý, no. Pak je tady celý ten výslech toho Brunclíka, bývalýho náměstka Gipsu, klidně si to můžete tohle nechat, to není. Já to mám okopírovaný. No. Všichni se nějakou kafe nebo? Děkuju. To jsem se chtěl poradit, jestli dnes to můžeme publikovat, tyhle věci. Já to tam nechci moc jakoby rozebírat s někým. A když se to podaří, tak budu mít ještě ten protokol. Oni sledovali toho Holuba, jak se opravdu s tím Pokorným stýkal. A toho Gáborika. Což by samozřejmě, což je tak citlivá věc, která by ty sociální demokraty svým způsobem asi dost poškodila. Ten Beneš. Prosím, ten Beneš, jo, tam to je docela dobrý, no. To jsem se smál. Tohle to je na přeskážku. Tady to je číslované a celý ten výslech tady. A kdo to vlastně dělá? Tohle to dělal ÚOZ. Tady to je celý. Klidně si to nechá, to mám okopírovaný. Není vůbec problém. Ale já bych to... A to je proti komu vlastně tohle? To je především proti sociálním demokratům, když tam je, a proti ODS, že jo, protože sociální demokrati tam dosadili Murína podobným způsobem. Tam ho chtěl Sobotka už od začátku a tady toho Bílka předtím tam dosadil Langer. A tenhle Brunclík, ten byl kde? Brunclík to byl v podstatě nejmocnější muž Gipsu, a než tam nastoupil Bílek a byl to jeho náměstek. Dělal špinavou práci, to je pěkný sičák, jo, alespoň jsem slyšel. Ale tak tam je důležitá ta výpověď, ne jaký to je, že jako mravní charakter, si myslím. No ale on jakože v té výpovědi jakože mluví, jako nebo něco? No, ano. Tohle je jeho výpověď, to je výpověď toho Brunclíka. Tak, jo. No. Aha, tak to je jakože na nich jako hezky jako bude. No, přesně tak. Já bych to Nechal byste to zatím. Já bych to načasoval někdy před ten nový zpráv, něco. Já si myslím, před tím sněmem, kdyby se načasoval tady ten Ludvík, že by to bylo perfektní. Jo. Otázka je taky, to jsem schopný zařídit, protože my všichni potom, když se to objeví v té Mladé frontě, tak aby nás nekritizovali, že to je cílená akce, tak jsem schopen to poskytnout i jinam, aby to napsali třeba v Prahu, když jsem tam 10 let dělal, nebo něco takového, ale to záleží, pak bych se dohodl, abych jsem to nachtygal rovnou. No tak v Prahu se domluvíte s kým? Vlastně, že to pustím? A myslím, že jo, já tam mám dobrýho kamaráda, toho Jiřího Bareše, ten tam má na starosti obchod a všechno. Takže tam mám nějaké vazby, když jsem tam těch 10 let dělal.
No tady akorát tyhle ty zdroje, že to jsou policajti nebo bývalí policajti, tak jediný, co vyzvídají na mě, to nevím, jak jim odpovědět ohledně Šlachty, jestli se může počítat s tím, že bude v budoucnu ministrem, ale já říkám, že tohle to netuším. No, že by je to těšilo, ale já říkám, jako, že tohle to netuším, jo, že sám se vyjádřil, že nemá politické ambice, to je všechno. Tak Martina Šlachta